40 kilo paniny, hlavně od paniny, 2 kilo speciální granulí a 8 kilo sena. Plus nějaký pečivo, ale to je jenom takový doplněk. Já bych chtěla pocítat, ale mají oušky. A ten velký hrát, ten Mario. Mm, to je. Kdyby měl uši jako slon, tak by mu ve vodě vadili. Že? Nevejde se mu to, nevíš.